pražských klubech mě chybí například je taková poměrně úzká nabídka v klubech zmrzlin. Ta je tak úzká, že někdy vlastně tam neseženu vůbec žádnou. A já bych měl většinou přání jakoby nějakou takovou hodně čokoládovou. Mám rád, když, je tam, když jsou tam i třeba ty kousky čokolády uvnitř. Nebo aspoň třeba, když je vanilková, tak aspoň s čokoládou polevou. Jinak, co se týče mě jako člověka, který chodí do klubu rád a dlouho, tak mě vždycky nepotěší, když přijdu z toho klubu a jsem celý zapáchám tím kouřem. Cigaretem, že navíc ani nekouřím, ale vlastně já chodím leta do klubu, tak jsem vlastně takový pasivní dlouholetý kuřák, dalo by se říct. Takže by mě potěšilo, když by někde to bylo tak, že bych přišel a vůbec bych nesmrděl, nebo aspoň jenom málo. No.